Čau lidi, vítám vás u dalšího dílu z Residenta Evil 8 Village. Konečně jsme zabili minulé Marawa. Chápeme se všichni, koho myslím. Sorry, to jsem nechtěl, myslel jsem, ne, to jsem tež, jo, to jsem myslel. Tady někde to máme, kde máme toho Parchanta, tady, ne? Jo, tady máme vlastní diář, tady tohle zmetka Marawa. A taky jsme dva díly zpátky naběhli na Krise, který někde je, nevíme kde. Našli jsme minule tady tu blbost, Mermaid Ball, což by měla být asi poslední labirint. Měl být poslední labirint, pravděpodobně. Takže to dokončíme, získáme tady ten emerald. A to jsem nechtěl, já jsem chtěl dopředu. Ale tak budíš. Musíme to naklonit, ale ne zase moc. O, ježiš, ono to je zaseknuté. Tak. Tak. Patrně okolo. Tak, tak, nice, už ji vidím. OK, pojďme ale už. Nice, finito. Všechny labirinty hotové a máme Kartreusche skalku, tak to není emerald. Dobré, a jdeme ještě získat magnum, který by měl být tady nahoře, tady jsme vlastně minule to ukončili, úplně tak nějak. Zabili jsme tu už většinu enemáků, ještě by tu myslím mohl být tak jeden zombie, kterého jsem tu slyšel někde. Super. V každé budově by ještě měl být jeden loot nějaký. Nice. Tak to máme všechno. No, bude tady v tom domě asi. Nebo okolo možná. Easy. Oh. Matka Miranda mi dala horu. Teď můžu dělat plno experimentů s Kadou. Tohle je moje skrytá laboratoř. Tohleto, tenhle ten šek, jo? Udělal jsem 3 experimenty s Kadou tenhle ten den. Ale všechny praskly a udělali bordel. Dal jsem Kadou... Počkej. Vložil jsem Kadou a snažil jsem se... Položil jsem Kadou, nebo... No, vložil jsem Kadou a snažil jsem se do ní vložit psí krev, vlčí krev. Z jehly do... Té, do páteře. Ten člověk se hodně kroutil a potom zabil mého asistenta. Nemohl jsem ho udržet, tak jsem ho vložil do, za mříže prostě. A teď ho musím krmit. Nice. Takže takhle to vytvořili. Oh, Wolf's Bane. M1851. Let's go. Vidím, že to tady vážně na jednu ránu přebíjení. Typu, že tahle ta hračka asi moc vylepšovat nepůjde. Takže... Lock. Ještě tady dolů se můžeme jít chodit. Uf,
A do prdele. Vlkodlak. A do prdele. OK, co můžu dělat? Co můžu udělat? shit. Máme Magnum, asi, I guess. A máme náboje do Magnumu nějaké, ale Magnum nechci plitvat, upřímně řečeno. Takže máme granátomet, máme 7 nábojů do pušky, pár nábojů do pistole. To by mohl umřít tak nějak rychle, I guess. Máme flashbang roundy, ale ty asi si pošetřím ještě. Sakra, to bylo těsné. Headshot je for win. Nice, to byl úplně zbytečný. Byl úplně zbytečný. A už nám zase náboje. Congratulations. No, 5 nábojů, ok, vyšlo. Nice, náboje do shotguny. I like that. Ježiš, flash backgroundy. Dobre, tak to asi nepoužiju zatím. Typu, že to bude asi na potom dobré. No nic, přehodíme si to, kdybych náhodou potřeboval. A ono to nejde F-kem? Proč to nejde přehodit? Počkat, to musí nějak jít přehodit. Examine, tady někde musí být switch ammo, nebo tak něco. Switch weapon, return, cancel, category. Možná kvečkem. Ne, to je v menu. Inventor, ne. Počkat, možná... Není to nějak... Ne. Ne. Wow, jsem to mohl replacenout a teď už to replacenout nemůžu. Já si srandu. Boha jo. Teď tu v tom bordel. Tak. Cool. No, ono to píše F-ko, ale F-ko nejde. To mě trochu triggeruje, no kdo nelaj. Nic, jdeme zpátky do vesnice. No, měli bychom mít snad všechno, doufám. Ještě musíme vybrat jednu věc, takže... Ještě
Ještě si musím stavit pro jeden poklad. Oh shit, co to sakra je? This way. Tady nám někdo postavil tyjo ukazatele dokonce, někdo byl tak hodný. Tyjo, this way. Jesus. To vypadá strašně mile. Musím uznat. Sakra, kde to je? Tady vzadu jo. Špatný barák, sorry. Hello, hello. Crank dead. Tu ty dveře trvají strašně dlouho. It's time to die, chickies. Není tu nějaké zlaté kuře, za které bych měl ještě special něco? To dokazuje šipka někam dolů. Můžu to zavřít? Nemůžu. Proč to nemůžu? Tam to ukazuje. Nevím, mrknem se nahoru. Někdo mi píše zase. Okej. Bych asi měl vypnout internet. Pigeon Bloody Ruby. Nice. Nechápu tu šipku. Takže kam to ukazuje? Jebat. This way, papa. Holop. Musíme nejdřív sem nahoru. Jo, jinak začalo být ráno už. Z nějakou dobu, nebo se vyjasnilo. Na co koukáš zase? Kde to bereš ty věci? Ah, my apologies. Kde to bere prostě? Ach jo. I saw you eyeing that one. This is all an investment, Ethan. Crystal Beast, je to tvoje. Crystal Marau, to ti prodám jako poslední. Tohle spojím, tohle spojím, tohle ti prodám. Tohle ti prodám. Možná jsem měl přejít na Treasures. Nebo já ti první prodám Maraua, ať to víme, co ti co řekne na to. This is Lord Marau's? I suppose it's what they call the beauty of the grotesque. Ugly motherfucker. Tak, tady máš plno věcí. Part with this? No, no, I'm more than happy to purchase it. To jsem rád. Takže... A good deal, if I say so myself. Combine. Nice. Tak jo, teď jdeme zpátky. Jdem tady k té vodě. A samozřejmě uděláme to přesně, co jsme nemohli udělat minule. A to, že použijem tenhle ten most. Konečně. Tuhle tu vodu. Crank it. Jepikajej. Tak, tady můžeme dojet, myslím, někde k tomu pokladu, tudma.
To je vlastně ten Riverbank Treasure, který tam vlastně předtím byl. A my jsme vlastně nevěděli, já jsem si myslel, že se k němu nedá dostat, protože je v hradě, ale on je vlastně tady nahoře. Schovaný, taková, nevím jak to tady popsat, co to jako je. A vím, že to je nějaká hádanka, takže... A tady máme tohle vlastně. Takže si můžeme vrátit kousek. A tam už ale nepotřebujeme, takže... Počkat, můžeme tam vlastně, tam je ten well. Na ten jsem úplně zapomněl. Víc lootu pro mě. Jip. Water wheel. Show me. To bude možná poslední dokonce. What? Don't mind if I do. Docela dobrá skrýš toto. Tady bych to nečekal, nic takého. Yeah. Whoa. Hello. Oh. Tohle je ten puzzle, o kterém jsem mluvil, že tady bude. Ale nevěděl jsem, že je tady, já myslel, že to je ten u toho pokladu. My se musíme dostat kam? Nice. Tak, teďko potřebujeme pipe bomba. Můžeme něco udělat s tou pipe bombou. Protože když tady dávají pipe bombu, tak to většinou znamená, že si něco musíme provést. Otázka zní, co vůbec máme udělat, jakože. No, já bych to viděl tak, že asi nad tím chvilku popřemýšlím. A pravděpodobně možná se podívám teďko dolů, protože mám taky pocit, že tam dole něco ještě bude pod těma plošinama. Možná jsem něco přehlídl. A jo, prohledám to a jakmile na to přijdu, tak budu zpátky. Jsem zpátky, asi o 2 minuty později jsem přišel na, ani ne 2 minuty, tak 30 sekund. Doslova, to bylo jednoduchý. Jak jsem posunul tohle, tak vlastně to bylo tady, že jo. Všecko jsem ostatní zvednul, hodil jsem ten vozík odsud, jste plošně tady dolů a přešel jsem sem nahoru. A jsem tady. Já myslím, že to je komplikované, ono to je úplně easy. Čum to je na to? Mám loot, vole. Úplně zadáčo. A large pigeon bloody ruby. Easy. No to je heck, já myslím, že to bude komplikované úplně. Nice. Teď se všechno zvednulo. Ornate necklace made of pure gold and 2 rubies. Very valuable. Dimitrescu necklace. Není tady dole po tom prostřední nic. Dobré, no, tak vypadá to, že puzzle se zresetoval. A já jsem tu nevybral všechno. Tam on je nepoklad, že?
jsem ho přehlídnul určitě. Bere jebat. Asi jebat. Bych musel zresetovat save, abych si proto dostal směrce. Hlavně protože jsem si to neuložil geniálně. No nic. Jdeme zpátky. Teď mi dávají docela dost věcí, mi přijde. Nevím, jestli se mi ten zdá. Můžeme si to tady uložit. Jsi to naposled ukladal tady. Jak dlouho zpátky to je? Pff, 18 minut. Možná to proběhnu za kamerou, protože bych docela ten item poslední chtěl, ale uvidím, hej. OK, takže vlastně my jsme tady a můžeme jít tamhle dozadu ještě. Kam jsme vlastně, tady jsme nemohli vlastně, tady jsme to měli zamčený, takže tady ještě něco možná je. Oh. Aha. A tady je tenhle poklad. Jo, Riverbank Treasure. OK. Let's go. Zlato. Bedny. A vidím díru ve zemi, takže to se mi nějak nezdá. Oh wow. Who would have thought? Jo, žádný loot, cože? Podraz? Aha, vy jste dva. Nice, dobře já. Achievement dokonce, nechtěně. A typu, že ten achievement mám získat tady dokonce. LOL. To jsem ani ne, to mi ani nedošlo. Já ten achievement asi musím získat dokonce tady, protože já jinak nemůžu ani upéct. Epic. Oni vylízají furt další. Fuck. OK, já už vím, co musím udělat. Tohle bude špatný. Takže sledujte, jo. Pojď sem. Mně jedno, že umíráš. Proto nic nedropují, protože oni se spavnují non-stop. Magnum roundy a Golden Lady D, nebo Lady Statue, sorry. Nice. Easy, baby. To bylo easy, štěstí, že jsem tak chytrej. No, no. Tak to je cool. To bychom měli docela jednoduchou, ale cool hádanku. Dobré no, tak jdeme zpátky za Dukem. A potom asi cesta už nás povede, nám povede k tomu. Někde musí být ještě ryby, by the way. Tak jako side note jenom. Protože já jsem ještě furt nezískal tu finest fish. A nevím, kde by mohla být, protože já přemýšlím nad tím, že možná je zpátky tady. Ne, není. Hmm.
Ještě furt potřebuji Finest Fish. A to se asi podívám do příštího dílu a vrátím se pro ní, protože ta ještě někde musí být. Se potom asi podívám na to, kde všechny ty věci jsou, aby to dokončil to vylepšování, co se týče healů a všeho. Tak, tady proplujem. Teoreticky možná bych se mohl podívat sem, jestli třeba nechci... O, počkat, tahle ta cesta se otevřela. Tady to bylo zabarikadováno určitě. Oooo. Teď jsme úplně v nějaké části, kde jsem ani nebyl ještě. Oh. Secret! Let's go! Let's go! O tomhle jsem nevěděl vůbec. Kde to sakra jsem? Antique coin? Bruh. Oh shit. Prozkoumávání, baby. Woo! DNA nějaké něco sekvencování z DNA, hotovo. 99,95% schoda s mutagenem z Vdulvy. Z Mutamice, takže s tou, s tím moldem je to schodnost 99,95%. A je to oddělení jenom o 0,05%. To by mohlo být nějaké úpravy nebo nějaké změny podle lidí. Což znamená, že tohle je pravděpodobně zdroj. Další informace... S tím, jak se z connections dostali a extrahovali mold, jsou zapotřebí. Takže to vypadá, že connections nějak předali tady těm lidem ten mold a tím vylepšili vlastně ty lidi, co tu byli ještě víc. Takže ty houbičky se, ta kolony těch fungi, vole, se rozšířila všude po celé vesnici a... Když započítáme Baker incident, tak je the host of the mutagen. Tak ti, co jakoby mají v sobě ten mutagen, tak jsou součástí jakoby celého jednoho myšlení, mají jedno společné myšlení. Všechno je to spojené, bla bla bla, ale kde se ty data ukládají? Tak jestli to je ale jestli to tak je, tak po čem Miranda jde? What the fuck is going on? Holy shit! Okay. Tohle je divný. Pane bo... Jo, tak tohle by mohl být ten mode, no, to jako by mohl. Takže to vypadá, že Chris tady byl a... zjišťují vlastně, jak, co má ten mode společnost, tím se tady. Ale to furt nevysvětluje, co se stalo s Mio. Že jako, možná, že ona, ta Mia získala ten mode a dala jim čas své DNA. Nice, máme tady Finest Fish, konečně. You're going down, baby. Konečně, budu mít větší speed. To jsem chtěl. Jdeme vařit. Ono to není na obrázku? Že tady jsou ryby. What?
Whatever. Easy, baby. Nové informace. Skrytý loot. Like this shit. To bylo cool, tyjo. A to jsem ani nevěděl, že něco takového tady je. Já myslím, že ty ryby jsou jen na začátku, nebyly tady schované, tyjo. To je luxusní. To mě fakt překvapilo. A mile překvapilo, tyjo. To je boží. Tak flipneme loď, protože můžem. A jdem za Dukem. Musím si potom zorganizovat inventář za kamerou. Protože mám v něm bordel jak zmrt. A musím zjistit, jak si přehazuju náboje. Nice. Tak jo. Já to tady dneska zapíchnu nám panovi, nevím jak mám dlouho epizodu, ale myslím, že to bude tak akorát nějak. Takže děkuji za sledování. Příště se vydáme do Strongholdu. Nevím, jestli to je poslední část, ale už se blížíme ke konci, to vím jistě. Takže vrátíme se ke Strongholdu, teda dostaneme se ke Strongholdu. Za Heisenbergem získáme, no to není vlastně za Heisenbergem. On jenom tam má schovanou tu svoji flašku, tak tu získáme a uvidíme, co se bude dít potom. Takže děkuji za sledování, určitě hoďte koment nebo like nebo odběr pro více videí a u dalšího dílu zase zatím čus.